Roky uplynuly od okamžiku, kdy na asfaltu Západoberlínské ulice mezi vilami málem zahynula Hanka Vízová pod koli Haklova auta. Nepřejeli ji. Kolikrát s hořkostí vzpomínala na přežitý pád a váhala nazvat ho záchranou, zvláště v nočních hodinách v tlumených světlech baru White Lines. Teď tu bývalo smutno. Pravá doba baru už minula, tak jako minula konjunkturální dráždivost západní části rozděleného Berlína, zbavená dějinami už přes 2 léta samozřejmé dosažitelnosti a tím i vnější přitažlivosti. Odumíral i bar White Lines. Na jeho pódiu, které kdysi bývalo jevištěm originálních módních přehlídek černobíle pruhovaných striptérek, se vlnilo jen pár vlasatých hippies. Pohasla světla baru White Lines, nevšak program tohoto hesla. Naopak. Zatáhl do svých sítí nečekaně i některé z postav našich příběhů. Podnik měl teď jen jednoho majitele, Arnolda Hakla. Jeho elegantní společník Leopold Fanta zmizel narychlo a na dobro z Berlína. Měl k tomu důvod. A tak se schylovalo s podzimem roku 63 k rozhodnému střetu na několika místech a z různých pozic. Všechno začalo v pražském bytě redaktora Ivo Holana. Toho večera ve středu v 19.40 měl Holan ještě příjemný, uspokojivý pocit. Ze své práce i ze společnosti, v níž trávil poslední chvíle před zpětným odletem do Frankfurtu, kde teď pracoval jako stálý dopisovatel a odkud si odskočil na pár dnů domů. Taková je tedy situace ve vztazích Spojených států k západní Evropě a konkrétně ke kancléři Adenauerovi dnes, na podzim roku 1963, rok po nezdařeném pokusu o rozpoutání válečného požáru v karibské oblasti, kam se nyní napře zájem hospodářských sil severní části amerického kontinentu. Samozřejmě do Evropy. Kancléř Adenauer tento zájem jen vítá. Obvykle se chováme více než zdvořile k hostům, které jsme sami pozvali a dali jim najevo, jak nám na přijetí našeho pozvání záleží. Je tu jen malý problém, vážení diváci. Jak se na toto pozvání budou tvářit ti, kteří mocnému kancléři vydržují jeho přepichový konjunkturální dům na úrovni vládcové průmyslu jeho vlastního státu. Ale i v Bonu je známo přísloví o rybě a hostu. No, počkáme si do příštího shledání, vážení diváci, zda a jak se naplní. Tak skončil co? Politický komentář našeho zvláštního... Perfektně jim koukáš do kávy. Být kdyby, tak už tě tam nepustil. Jednou k tomu taky dojde, děvče. Viděl jsi ho někdy zblízka, toho svařepého staříka? Kolik vlastně Adenauerovi je? 87 a něco. Ale mám pořád dobrý kořínek. Na recepcích se obvykle bavím tím, že pozoruju, jak ho obletujou. Většinou sami trubci. Zajímavá figura, ten dědek. Čím víc trubci bzučí, tím je drží dál od těla a dobře uvažuje, koho připustit. Jako zkušená včelí královna. Ale hoď sebou. Na 9 jsem objednal stůl v čínské hospodě. Poslední večeře, páně, zase nastala. Kdy letíš? Ráno v 10.50 na Frankfurt. Víš co? Provedu úhybný manévr z kanceláře na ministerstvo. Prohodím tě. Prosím. Promiňte, ale jsem už zadán. Raději bych... Nemohli bychom to odložit na příště? Opravdu jsem tu poslední večer. Pochopte... La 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 la.
Ireno, slyšíš mě? Co je? Průšvih. No ne, co pak? S čínskou večeří je konec, nikam se nejde. Co to povídáš, prosím tě? Vážně, volal mě šéf, musím naklusat okamžitě k němu. Viděl můj komentář, má prej nějaký nápady. Maler je v tom, že já si nemůžu dovolit to, co dědeček Adenauer. Hná trubce bičem. Mám pro vás ten dopis tady v tašce. Chcete ho hned nebo až venku? Venku samozřejmě. Stejně v něm loudí zase prachy. Řekněte mu, že končím. Vedu přesné účty, teď nezapomíná. Dal jsem na konto do banky už o 6 000 víc, než mi dohromady půjčil. Co jste to říkal? Abyste mu vyřídil, že končím. To si mu vyřídíte sám. Budete mít k tomu příležitost. Vzkazuji, abyste se objevili ve White Lines nejpozději do týdne. Potřebuji s vámi osobně mluvit. Za 2 měsíce v západním Německu končím. A ve White Lines se už nehodlám objevit. Nikdy. Jo, můj milej zlatý holánku. Až si doma přečtete ten dopis, co mám pro vás tady, tak poznáte, že je to jenom kopie. Pro vaši informaci. Originál mám jinde a musím ho odeslat, kdybyste se náhodou ve White Lines nehodlal objevit. Bohužel musím, kamaráde, musím. Pan Haka mi dokonce nařídil, abych si ten interesantní dopis přečet. Jisté úřady by jeho obsah nesmírně zajímal. Co je v tom dopise? Všechno o tom, jak vzniklo bankovní konto, na které přispíváte, a pravá jména těch, kteří z něho mají užitek. Nežijou si právě teď nejlíp. Mnohé z nich jste osobně a sprostě vyřídil, když jste se v televizi šplhal nahoru. Absurdní vazbička, co? Zvlášť v souvislosti s tím vaším dnešním komentářem. Bylo to prima, já jsem to sledoval se zaujetím. Smím pogratulovat? Dejte mi ten dopis. Hned teď. Proč nepřiletí Hakl za mnou do Frankfurtu? Jo, to já nevím. To se ho musíte zeptat sám. To víte, já jsem jenom obyčejný pošťák. Postelion z Longimo. Ale listovní tajemství zachovávám. Já mlčím navěk jak indický hrob. Hejte, nebuďte smutný. Vykašlete se na všechno, člověče. Znáte starý heslo latiníků? Carpe diem, čili ať to frčí, dokud žijem. Já už v tom takhle jedu pěkných pár let, vlastně celý život. Aspoň až jednou spadne klec, nebudu zírat, odkud to bodlo přišlo. Tak co, dáme si ještě lahvínku, traminku? Pasovou kontrolou ještě neprošel? Ne, sedí teď s tou svou dívkou v restauraci Tuzemských linek, má ještě čas. Frankfurt letí až za 1:15. Nepustím ho. Co když ztratí nervy a už se vůbec nevrátí? Nebyl by první. Můžeš mi zaručit, že neemigruje? Dovedeš si představit tu ostudu, co všechno ví a jaká spojení tam na západě má? Jak si to zodpovíme? Určité riziko tu je v každém případě. Buď může udělat to, čeho se bojíte. Ovšem na druhé straně má zcela jasné spojení s bílými linkami, o těch pořád nevíme dost. Ta jeho Irena je přece sekretářkou Akademie věd. Nemám pravdu? Že by spolu chodili jen kvůli jejím krásným očím? Pochybuj. No, já taky. Ale o Holanovi si mi zatím neřekl nic. Riskovat a pustit ho do Frankfurtu, nebo ho stopnout na letišti. Co říkáš? Nebo špatně slyším? Ne, dobře slyším. Je už starý, utáhaný, říkáš. Nebudu ho rozčilovat. Ale život ho předbíhá. Ani ne 20 let po válce a on už přestává stačit. Tempu i metoda. Když jsme honili banderovce, věděl, kdy a jak riskovat. Kdy vzít do ruky pistoli a kdy vystřelit a trefit toho pravýho. Ale dnes na koho namířit dřív? Kdo je ten pravej? A kolik má kůží?
To mi řekni. Tak co uděláme s Volanem? Pustit nebo nepustit? Vy jste náčelník, soudruhu plukovníku. Sedí na sedadle 27B. Irena Lhotová odjíždí v Holanově voze do Prahy. Příjem. Sledovat ji až do odvolání. Příjem. Rozumím, sledovat. Konec. Spokojen? Je venku. Teď se jen modlí, aby neprovedl síčárnu a nestratil se někde ve světě. V tom případě pán Biček s tebou. A víte, na koho já spolehám? Na Hakla. Ten ho tak lacino nepustí. Ten chlap něco chystá, jinak by se Laba nekontaktoval Holana pár hodin po návratu z White Lions, ale co? Stardust je v defenzivě, bez pochyby. Co je s tím děvčetem? Luizy, dej mi jednu whisky. K vašim službám. Tři kostky ledu. Tři kostky. A whisky nešetří. Nešetří. Fajn. Co je? Už je tady? Jo, rád je přivez. Sedí tamhle, jako vždycky. Prosím, madam. Hele, já by si ho na lokále moc dlouho otravovala. Koukej ho přitáhnou nahoru a ať se nezlinkuje. Šéf vzkazuje, že s ním má důležitý jednání. To známe, no. Jdi si po svých. Já už si to sama zařídím. Luizy. Prosím, madam. Schovej mi to na potom, mám tady přítele. Ano, madam, příteli. Vítám vás v Bílých linkách, pane redaktore. Takové přivítání si dám líbit, paní Hano. Vypadáte báječně. Jak dlouho už jsme se neviděli? Půl roku za to. Vy máte starostí plnou hlavu, je to na vás poznat. Co budeme pít? Vy máte ráda šampaňské, polosuché, ročník 58, značka Mustier. Nemýlím se? Paměť máte báječnou. Někdy je to až nepříjemné. Nesedneme si? Sie wünschen bitte? Champagne demisek Mustier, Jahrgang 58. Nevíte, co mi pan Hakl chce? Možná má pro vás nějaké informace ze západoberlínského parlamentu. Má porozumění pro vaše zpravodajské potřeby, vidíte? Mohu se vás na něco docela soukromého zeptat? Netoužíte někdy nechat toho všeho tady a sebrat se a zmizet někam jinam? Kam? To by asi nešlo. Tohle přece není prostředí pro vás, Hano. Je moc pěkných míst na světě. Je tam teplo, světlo, klid. A vy jste taková... Jaká? Moudrá. Vznešená. A jak to tady teď vypadá? Nezlobte se, ale vy se do Bílých hlínek už nehodíte. Umíte číst myšlenky a sny?
Děkuju za námahu, obojí je zbytečné. A kdybych se pokusil najít východisko, pro vás přijatelné, odmítla byste ho? Pojď sám, kde já šafnu. Vy jste jsou recht? Šéfe, přišel jsem na šampus nebo za vámi? No, já jenom, že si náramně medí s Hankou. Jasný. Přemýšlejte o tom, co jsem vám řekl, Hane. Možnosti existují. Promiňte, že ruším. Právě volal pan Hackl. Nemá moc času, čeká vás nahoře, pane redaktore. Mohu vás doprovodit? Doufám, že se ještě uvidíme, paní Hano. Jdeme. Prosím. No. Kde jsou? Co? Nevím, o čem mluvíte. O výčitkách. Čekám na ně. Nebo jste nečetl ten dopis? Jak jste se rozhodl? Nestačí vám, že jsem tady? Ostatně, proč jste nepřiletěl vy do Frankfurtu? Protože tady mám něco, co bych vám chtěl ukázat. A co zatím nesmí opustit tuto skřínku. A Frankfurt je plný amíku, jak víte sám nejlíp. Neváží víc než libru. Tahle evropská zajímavostka, řekl byste to? To myslím na anglickou váhu. V anglické měně je poněkud těžší. A na kolik liber štarlinků byste ji cenil? Schválně, potěžkejte to. Ne, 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 ne. Otvírat nic nemusíte, stejně byste ničemu neporozuměl. Vědci si proměnili v číselnou soustavu i konec vašeho režimu, který teď držíte v ruce. Jmenuje se to jako tenhle náš bar. White Lines. Akce White Lines. Je to pochopitelně přísně tajné. Tak tajné, že každý, kdo o tom aspoň slůvko ví, by měl pro vaši kontrarozvědku cenu zlata. Zajímá vás to trochu předčasně, ale šanci, kterou vám nabízím, tu se asi bojíte docenit. Zatím jste mi nic nenabídl. Mluvíte v hádankách. Protože sám neznám rozluštění. To je u vás, v Praze. Je tak třeba váš akademik Hamza. Pracuje se svým vědeckým týmem na systému takzvaného plenového mraku. Ten ruší radioaktivitu. Zatím jsou nejdále v Evropě, skoro u cíle. A ve vaší akademii věd máte i jiné stejně zajímavé lidi. A jiné stejně zajímavé výzkumné programy. Odkud to víte? Myslíte si, že jste se s Irenou seznámil opravdu jenom proto, že jste na koncertě v Rudolfínu měli sedadla vedle sebe náhodou? Už rozumíte? Ten Hamzův objev potřebujeme a jeho osobní charakteristiku. A vůbec potřebujeme charakteristiky vašich předních vědců, umělců, jejich slabosti, přání, touhy, zklamané cti, žádosti. To jest... Kdo to potřebuje? Na tom přece tolik nezáleží jako na ceně. Bude vyplacena v čistých anglických librách štarlinků. Jste ochoten nám ty informace přivést? Irena se už postará, jak je získat. Času je málo. Nemáte ho nazbyt ani vy, ani já. Vaše rozhodnutí bude ovšem lehčí. Myslím, že je toho už dost,
co by mohlo zajímat vaší policii v souvislosti s vámi, kromě dopisu, který už znáte. A nemyslel jste vy na to, co by zajímalo v souvislosti s vámi? Milý pane redaktore, nevsadil jsem si na vás proto, že bych se obdivoval vaší eskamotérské žvanivosti v televizních politických komentářích dříve z východního, teď ze západního Německa. V tom směru nejsem odborník. Ale v jiném oboru jsem profesionál. V odhadu o prodejnosti lidí. V tom se obyčejně nemýlím. Takže riskuji minimálně. Když už si někoho vyberu. Co vy si o to myslíte? Můžete mi sdělit nějaké pikantní intimnosti ze západu berlínského sněmu? Musím před našimi úřady zdůvodnit náhlou návštěvu tady. Jo, tak drby. No, drbuje dost. Pobavíte publikum, rozpěníte politiky na obou stranách, tak to má být, ne? Ale ještě jste mi neodpověděl na to hlavní. Systém Hamza a jak to bude s dovozem těch informací. Je to víceméně můj soukromý obchod. Nabízím vám 5000 liber. Rozmyslete si to. K takovým penězům tak snadno v životě nepřijdete. Mám 2 podmínky. Správně. Bez podmínek by žádný obchod nebyl zajímavý, prosím. Za prvé, 10 000. Bravo. A za druhé, je to poslední práce pro vás. Po ní chci zmizet z Evropy, mám všeho pokrk. Rozhodl jste se rozumně. Finančních prostředků budete mít do začátku dost. A místo vám opatříme. A navíc vám já zařídím perfektní odsun, až vypukne ten cirkus. Na mnoha stranách, příteli. Ben? Kam pak zmizel? Vystalo si, madam. Přišiči paní z jatek a... Pořád kluj. Snad te se nelek. Můžeme pokračovat. Víte, že celou dobu, co jste byl u Hakla, jsem přemýšlela o vaší nabídce? Opravdu? Nevnímáte, co říkám, a to mě dost mrzí? Promiňte, zamyslel jsem se. Vypadáte, jako byste měl obtížné jednání. Tam... Vy znáte... Noch einen Wunsch, die Herrschaften? Danke. Bitte. Vy znáte nějaké jednání s ním, které by nebylo obtížné? Mě budete o něm povídat. Hmm. Co po vás chtěl? Které město na světě považujete za nejkrásnější? To není zrovna ohleduplná otázka pro člověka, jako jsem já. A od vás, který může Prahu vidět, kdykoliv se mu zachce. Myslel jsem na nabídku, kterou jste mi připomněla. Jde o budoucnost. A ne v Evropě. Pojďte si raději zatančit.
Vidím, že vás Hakl pořádně rozebral. A co váš bodyguard? Dovolí vám to? Když toho vašeho Honzulku Béma vidím, dostávám lechtání kolem žaludku. Nejste sám. Kde je? Máme štěstí. Šel hrát karty do separe. Slíkne sice pár uzenářů z rozkoší až do trička, ale pro nás je ring volný. Neodpověděl jste mi na mou otázku. Kde je to město? A v něm klid, světlo a teplo. Neobyčejné světlo. Rio de Janeiro. Dne je zlaté sluncem a teplem. V noci se leskne odrazy světel v oceánu. Ten ani v noci nestrácí svou modř. Nechme toho, modrá světla nejsou pro mě. Byla jsem tam sice, kdysi zaklem, když ještě. Ale dnes, kde bych na to vzala? A kdyby se našla reálná možnost? Hakl vám nabídl výhodný obchod. Nemýlím se? Máte ke mně důvěru. Děkuji vám. Dám vám na oplátku jednu malou radu. Znám totiž Hakla dokonale. Rozmyslete si všechno důkladně, i když nepochybuji o tom, že vám Hakl nabídl dost. Mohla bych vám poradit, jak získat dvakrát tolik. Za stejnou věc. Kde? U jeho nepřátel. Máte zájem? Nahoře v Severním moři, blízko dánské hranice. Je skupina ostrovů, na jednom z nich je městečko. Bad Hellborn. Musel byste tam. Proč stojíme? Nebo nemáte zájem? O podrobnosti toho výhodnějšího obchodu? Vy jste paní Fantová? Já. Jdu za vaším manželem. Je doma? Co mu chcete? Na odkud jste? Krajan. Bude se na mě pamatovat. Ještě ze západního Berlína. Nepustíte mě dál? Venku máte napsáno Zimmer frei. Nebo to pro Čechy neplatí? Ale jo, jenže po sezóně chceme si taky odpočinout. Máte auto? Nebo jste přijel vlakem? Jo, z Flensburgu. Tam jsem se dostal přes Hamburg letadlem. A jsem k vám na ostrov Férou. Reportér. Kde pak? Turista. Hm. Tak pojďte. Prosím.
Je tady chladno. Topíme jenom v bytě. Chcete u nás bydlet? Ještě nevím. Mám nějaké vzkazy pro pana Fantu. Kde je? Dílně. Hraje si. Tak si tam za ním skočte, já zatím uvařím čaj. Nebo si přejete grog? To druhé radši. Poslyšte, to tady pořád táhne takovej fukejř od moře? Od října do dubna. Pane... Ty schody vedou do dílny? Já. Dojdu pro vás, až svařím grog. Víte? Nevím. Od rána jsem nevytáhl paty, dělám. Koukáte, co? Pracoval jsem kdysi ve zbrojovce v Brně. Flintůvka jsme ji říkali. Teď se mi to řemeslo náramně hodí. Mám alespoň užitečný hobby. Santa Maria Krištofa Kolumba. Pěkná, vidíte. Jediný, co má ještě cenu v tomhle prašivém světě. Tak byste mě našel. Nebejt toho, že vás avizovala Hanka, nepustil bych vás sem. Každý, kdo se motal kolem baru bílejch linek a toho prašivce Hakla, bych vyhodil. Mě nevyhodíte. Mám ho taky plný zuby a proto jsem tady. Beru. Jestli na mě nechcete navlíknout chatrč. Ale i kdybyste si to rozmyslel, stačí se pořádně rozlídnout kolem dokola. Tyhle věcičky nejsou jenom na hraní. Legrační, co? Rozumím. Ale riziko je oboustranné. Moje záležitost taky není jednoduchá při mém postavení v Praze. No to není. Tak co máte? To budeme jednat tady? Jo, tady. Buď se pořádně dohodneme, nebo nedohodneme. V tom případě nemůžu člověka, který ke mně nakusal od Hakla, pustit na vzduch. Divím se, že ho tak nesnášíte. Byli jste přece společníky v baru, ne? Jo, byli, kdysi. Až do jednoho maléru přišel tam o život chlápek. Vrátný. Polák to byl. A Hakl všechno shodil na mě. Všiváci, Hakl i Ben. Kdyby mě nezachránili Amerikáni, dřepil jsem do dneška v base. O tom nic nevím. To bych vám radil. A taky jste nic neslyšel. Jasný? Jasný. Tak na co? Abychom to Haklovi vrátili. Oba. Je tomu týden a pár dnů, co jsem měl příležitost zamyslet se na ostrově Helborn v severním Frýsku, zda se střední vrstvy obyvatel Spolkové republiky příštího léta znovu vrátí do těchto opuštěných míst. Neboť hospodářský zázrak má i své kritické zlomy. Tak například objekty, které patří velkým koncernům, odpočívají s nadějí. Zatímco v této zahradě čekají unavené stromy na příští jaro, pravděpodobně marně. Kdo je ošetří? Dozvěděl jsem se totiž u sousedů, že vlastník tohoto zákoutí, jistý bankéř z Holštinska, se sem už nevrátí. Jeho jména si raději nevšimneme, není to ani podstatné. Stačí jen skutečnost, že tento pán
patří k těm 15% menších bankovních ústavů, které byly nuceny v tomto úspěšném roce vyhlásit úpadek. A co toto slovo znamená v hospodářském systému, který ovládá kapitalistickou společnost? Znamená rozloučit se s bílou idylou, jejíž budoucí sezóna je stejně nejistá jako osud jejich obyvatel. Viděli jste film natočený naším dopisovatelem Ivo Holanem za jeho návštěvy v severních oblastech Německé spolkové republiky. Zamkni, prosím tě. To ti trvalo tak dlouho? 2 hodiny tady tvrdnu. Nikdo tě neviděl? Nepověsil se na tebe někdo? Co? Tak je to v pořádku. Zaplať pánu. Můžeš se spolehnout. Já tomu nerozumím. Máš tam výzkumné programy i ty kádrové charakteristiky. Ty výzkumy to jsou kopie určené pro Varšavu. Štěstí tě neopouští. Ráno je expedujeme zvláštním kurýrem. Jede zítra jako ty. Udělám si snímky. Originály můžeš vrátit dřív, než odjedeme na letiště. Pojedeš tam přece se mnou. No proto. Kolikáte už? Co když je to naposled? Mám tě ráda, víš to? Vím. Teď už to vím. Jen jsme se potkali v nedobrou chvíli. A vůbec ne proto, abychom se měli rádi. Neplaš se, vím to. Nemůžeš za to, že všechno skončilo jinak. Ani jeden, ani druhý za to nemůžeme. Co se mnou bude? Zkusíš se dostat se zájezdem do Jugoslávie, k moři. Zařídím všechno včas, když tu zatelefonuješ. Budu mít možnosti. Odjedeš rovnou za mnou. Pomůžu ti, chceš? Nemá to smysl, jen bys mi překážela. Běž k vodě a hrej si tam, běž. A nepromáčej si boty. Někdy člověk v noci nespí. Dívá se do tmy. Přemýšlí. A ptá se. Za co jsi mi jenom živote tak zmrzačil? Za co jsi mě tak trestal? Thank you.
Příšerně mě bolí hlava. Dneska asi vůbec neusnu. Usneš. Dostavte se k odletu letadla společnosti Air France, linky AF623 do Frankfurtu nad Mohanem a Londýna, východ A. Abflug mit Air France, Kurs AF623 nach Frankfurt am Main und London, Ausgang A. Départ par Air France, vol AF623, destination de Frankfurt et Londres, sortie A. Departure of Air France, flight AF623 to Frankfurt and London, gate A. Odbavil zavazadla a letenku. Je stále sám. Chystá se přejít do prostoru celní a pasové kontroly. Zachovat normální průběh? Nebo jsou jiné instrukce? Příjem. Okamžik. To je divný. Kde je to děvče? Proč nepřijela s ním? Asi zůstala v Holanově bytě. Často tam přespává. Má klíče, vždyť víš. Co teď? To je tvoje věc. Rozehrál s velkou hru, musíš ji dohrát. Musím. Když ji teď stopnu, zmařím všechno. Proč byl Holan za Haklem a toulal se ve Frýsku? Co má v úmyslu? Jaké nové vazby nám může odkryt? Co říkáte, stojí to za to riziko? Pustit ho nebo nepustit? Tuhle otázku už tady kdysi někdo položil. Nezdá se ti? Samozřejmě pustit. Šestko. Průběh normální, opakuji. Průběh normální. Příjem. Šestka rozumí. Normální. Příjem. Konec. To si ty, Honziku? Seber z té skala a jeďte do bytu Golanovi. Jestli je tam hotová, tak ji přivezte k nám. Co? Ale důvod si už najdeš. Byt, chata, co já vím. No proto tam posílám právě tebe. Okamžik. Hoďte kostrou, pak tobě zajdu, rád bych se té rozprávky s Hlotovou zúčastnil. Končím. Snad tam ta slečna něco poví o bílých linkách. Je přece taky v těch seznamech, ne? Že by ještě spala, nebo co? A co to zkusit tím? Prosím tě, to by nás Kalina ze Žitným hnali. No tak. Moment. V případě, že by bylo něco v nepořádku. Nestraš. Musíme dovnitř, nedá se nic dělat. Ten otevřený auták dole před barákem, ten je její. Jo, zděděl ho po tátovi. Tak víš co, počkej chvíli, já se hned vrátím. Haló, je tu někdo? Mirku. Slečna Lhotová.
slečno Lhotová. Jdi, zkusí probudit. Slyšíte mě? Vstávejte! Honzo. V tuto chvíli je linka Air France 623 už více jak minutu mimo území Československé republiky. Dobrý den, Česká. Lituji. Letadlo je již řízeno oblastní službou Rhein Control a podle platných mezinárodních předpisů bohužel nemohu udělat nic. S ničím jste nehýbali? Ne, zatím ne. Jenom závěsy jsem tam rozhrnul. Dobrá, ale tady ať na to nikdo nesahá. Všechno zůstane v utajení. Mrtvou odvezete až v noci. Dvorem. Prohlídka bytu, daktylky, snímky, to všechno bez vědomí sousedů, rozumíš? Jasně. Volali jste k ní do zaměstnání? Ano, volali. Z zaměstnání odešla včera v 19.30. Prý se tam často takhle dlouho zdržovala. Pak odjela vlastním vozem rovnou sem. Má přístup k tajným materiálům? A chybí něco? Chybí. Jeden z šéfů Akademie věd tě osobně navštíví v jednu hodinu. Zemřela někdy k ránu. Přibližně tak před 5-6 hodinami. Zjistil jsi příčinu? Vypadá to na otravu barbituráty. Odpovídá tomu i dávka, která byla odebrana z lahvičky na stolku. Bližší řekne samozřejmě pitva. Problém není ani tak v příčinách smrti, jako v motivu. Ale to už je tvoje věc. Já vím. A jestli to byla vražda nebo sebevražda, to mi těžko řekneš i po pitvě, co? No to těžko. Věda, že by se ti k vraždě někdo přiznal. Byli v televizi informováni o našich záměrech s Holanem? Průběžně. Vedoucí pracovníci. Každý v rámci své kompetence. Víš, co bych si od nich vyžádal? Ten Holanův film ze Severofrýských ostrovů, co včera vysílali v televizi. Protože v něm bude... No, mohl by v něm být klíč. Věř mi to. Taky si myslím, že by zrovna tam měl spojení? A nebo hakl filiálku? Ale víš co? Možná, že ti trochu píchnu, kamaráde. Dobrá knajpa, co? Tady si dávám obchodní randata s lidma, na kterých mi opravdu záleží, takže na vaše zdraví, pane Zemán. Adrej. To je pro mě velká čest, pane doktore. Ale já opravdu nevím, jestli ta... No, ta věc, jestli bude vám zrovna stát za to. Ale mě stojí za to všecko, co aspoň trošku vystrkuje růžky spod český duchny. No tak s tím. Podívejte se. My jsme přešli z vědeckého výzkumu na výrobu. Gott sei Dank. Aspoň pár rozumných mozků. Ale oni vzorný sklo, to není zrovna žádaný artikel v NDR. Ale pane doktore, já jsem nemyslel na NDR. Já jsem si vzpomněl na... No, proto jsem vás taky scháněl. Na toho pana Hartla v západním Berlíně. Hakla, příteli. Ano, Hakla, pardon. A v čem ten by vám mohl helpnout? Podívejte se, možná, že by sehnal nějaký odbytiště, ne? Je to přece podnikatel, má nějaký kontakty do západního Německa. Ne? To má. A nejen tam. No, vidíte. My totiž víme, že v západním Německu je moře firem, který vyrábějí prvotřídní ohnízdorný sklo. Ale... Kdyby to šlo přes pana Hakla, tak... No, rozumíte? Samozřejmě, že by na tom vydělal každý, kdo by do toho kšeftu šel. Prostě nám, abychom šli pochopitelně po západní relace. No tak, co vy na to? Že vám to myslí, pane Zeman. A dost dopředu. Jo, můžu tohle vaše povídání považovat jenom za informaci? A nebo taky... Za nabídku. To druhý, samozřejmě. Bez vás bych se na pana Hakla nedostal. Na zdraví. A poslyšte, nemá náhodou on nějakou filiálku toho svého západoberlínského baru v Kýlu nebo v Hamburku? Jeden můj známý, který byl teďka na severu, tak říkal, že tam existuje podobně průvaný podnik. Takový baru a pojzdu jsem už viděl. Počkejte, moment. Teď si vzpomínám. Měl bych pro vás jednoho kunšofta. A zrovna na severu. A taky má podnik a styky. Možná lepší než Haka.
No to je výborný, já viděl, že s váma neprohloupím. Tak povídejte, pane doktore. Holan natočil na Hellbornu opravdu mnohem víc záběrů, než ty, který zařadil do svého filmu. Tak například tohle se našlo ve střižně. Penzion Bornschitz. Fanta ho vede 2 roky. No. Má prý prvotřídní kontakty s Američanama. A pokud je o pana doktora, tak... Ten se rozpovídal až po 3. lahvince. Ale i tak mi toho řekl dost. Taky to, že se Fanta s Hucklem nenávidí na život a na smrt. Teď pan doktůrek asi zpytuje svědomí. Do Německa si už nevyjede. Stejskal ho ráno sebral. Dobře jste udělali, konec legrace. Jenom mi povězte, jak a proč se Holan mezi tyhle ty lidi dostal. To asi ví Stardust. Pořád neodpovídá na volací znaky? Žije to děvče vůbec? Bylo by škoda. Tenhle ten záběr Holan při sestřihu zahodil do koše. Naštěstí se našel. Rosemary Hintersenová ze Vsetína, na to si už ani nevzpomenete. Zmizela hned po 45. Dozorkyně v ostravské věznici má na svědomí dost životů našich lidí. Propadla se kdesi v Německu. Už za války byla pohromadě s Fantou a taky ve vlajce. Penzion Bornschitz patří vlastně jí. Co s tím teď? Nevydají nám ji, kdybychom snesli hory materiálu. Slyším? Berlín pro vás. Ano. Děkuji. Končím. Mám pokračovat? Nech to bylo. Rozsvít. Něco vážného? Volal major Wilden. Západoberlínská policie právě prohlásila za nezvěstnou Anku Bízovou. Prý už před týdnem zmizela. Ztratila se. Co může znamenat tahle zpráva? Provokaci? Celou tuhle tu akci jsem si vymyslel já. Nesu za všechno odpovědnost. Ale dovedu ji až do konce, i když riskujeme všechno. Co konkrétně navrhuješ? Navázat spojení s Jirkou Hradcem, vyložit mu dosud neznámá fakta a okamžitě ho nasměrovat ze severu na Hellborn. Uvědomuji si to nebezpečí. Fanta i Holan Hradce znají. A jestli... Jestli je tam Hanka a selhala, tak... Ano, i to je možný. Počítat musíme se vším. Právě proto myslím na něj. Jedině on to pozná. Vítám vás na Hellbornu. Jakou jste měl cestu? Ušlo to. Doufám, že je všechno v pořádku. Poslechl jste mě a zařídil všechno, jak jsem vám poradila? Ano, zásilku jsem odeslal. Nevím sice pořád ještě, jakou cenu jste přivezl, ale já nechci ztratit naději na modrá světla. Nemějte obavy, nestratíme ji. Ani vy, ani já. Chtějte po něm, aby vás vzal do Hamburku. Aby vám ukázal, kde sídlí ta firma a co je v ní za lidi. Seznamte se s nimi. Pak budeme mít možnost vyjednávat sami. Rozumíte? Raději se rozloučíme, ne? Nikdo neví, že jsem tady. Bydlím v penzionu Diana, to je dost daleko od Bornschitz. Pamatujte si. Nordstrandgasse 22, telefon 4136. Penzion Diana, Nordstrandgasse 22, telefon 4136. Ozvu se, jakmile ho dostanu do Hamburku. A když tam dopadne všechno dobře, už se sem nevrátím. Vyzvednete zásilku sama a přijedete za mnou do Hamburku. Tady máte heslo.
a údaje o odesílateli, kdyby vám dělali na poště potíže. A taky objednávku na naše lodní lístky. Linka do Jižní Ameriky odjíždí za týden. Díky. Uvidíme se co nejdříve. Budu na vás myslet po celou dobu. Smím? Teď už jděte. Že kromě smrtelné dávky barbiturátů požila neúměrné množství alkoholu. Taková je tedy bezprostřední příčina smrti Hotové, jak ji potvrdila pitva. Zemřela kolem 4. ráno. Ale barbituráty si vzala vědomě, ne? Tak to bylo. Pero z ústy. Takže přece jen sebevražda? A co když ji Holan opil záměrně? A pak ji prášky namíchal do dalších sklenic? Poznala by to? No tak při tak velkém množství alkoholu a silného whisky. Těžko. A ty výzkumné programy pro Varšavu, nikde jste je nenašli? Obrátili jsme Holanův partír z úru nohama, ale nic. Jsou pryč. No vzali je sebou, nepochybně. Jen si myslím, že jde spíš o lidi, než o dokumentaci. Tu chtějí, aby mohli věce přitlačit ke zdi, dostat je do hry. A on jim ty kompromitující materiály přiveze. Ale proč skuteční dokumenty, to mi vylož. Stačily mu přece snímky. Zařízení na to měl doma dokonalý a taky ho použil. Stejně tak pečetní hovozku. No to jo. Ale víš, kdyby se ty dokumenty v jeho bytě vůbec nenašly, ať už by se s ním a s Hotovou stalo cokoliv, může tvrdit, že je vůbec nepřinesla. Je to tak, Honzo? To není špatná dedukce. No a pak nezapomínejte, že za autorizovaný materiály přímo ze sejfu může dostat daleko víc. Možná, že mu někdo zkušený radí. Že vy jste ty dokumenty nepřivezl. Můžu se zeptat, proč? Máte je vůbec? A kde pro boha? V tuto chvíli můžou být asi tak mezi Frankfurtem a Hamburkem. V poštovním vagonu. Co je to za nesmysl? Vůbec ne. Je to jen pojistka. Proti čemu? Abych dostal tolik, kolik chci. A bude to možná ještě o něco víc, než jsem chtěl původně. Poznal jsem totiž mezi tím cenu těch dokumentů. Jste zajímavý chlap, Holane. Tváříte se jako batole a zatím jste prvotřídní gangster. Tohle ocenění právě od vás mě nemůže urazit. Buďme konkrétní. Chci, abyste mě vzal s sebou do Hamburku. Budeme vyjednávat spolu. Nepotřebuju překupníka. Mě nenalejete? Máte pravdu. Pojedeme do Hamburku spolu. Tam jsou odborníci, dám vás s nima dohromady. Tak aspoň uvidím, co my dva máme vlastně v ruce. A komu je adresována ta poštovní pojistka? Jen místní poště.
Přijede sem zítra. Nejpozději pozítří. Docela nenápadný balíček. Jako třeba pár listů z knížky, z atlasu. Nebo herbář. Jenomže bude mít cenu 10 000 liber. A kdo ten herbář vyzvedne? Ten, kdo bude znát heslo postarestante. Jednoduché, co? Jo, docela. A jak je to heslo? No, to je právě ta pojistka. Herbář bude ležet na poště, ale heslo postarestante řeknu až po jednání v Hamburku. No to je chytrý, pane Holan. Pojedeme hned. Máme daleko. Do Husumu 20 a potom ještě 100 do Hamburku. S touhle káru slabí 2 hodinky. Co je? No, co by bylo? Poslední příležitost. 2 hodiny to nevydržím. Já bych nechtěl skončit jako ty Chodebrahe. Odskočíte si taky? Jo. Tak toho nech. Marš! Přece... Hrubu, dál! Ne. Tak ho nevyber si. Buď tohle, nebo heslo postrestante. Co blázníš? Heslo! Nesmíš to udělat! Nemůžeš! Když ti to neřeknu, nikdy ty dokumenty nedostaneš! Rozumíš? Sem! Poslouchej, ty spratku, tebe nesnáším. Mě komandovat nebudeš. Já nejsem žádný tvůj překupník, rozumíš? Za tohle chcípneš! Tak naposledy, heslo! Irene. Irene! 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 No tak vidíš, že umíš mluvit. Seber se a pojď, ty hrdino. Geben Sie mir Westberlin, ein Bietsgespräch. Hier haben Sie die Zahlkarte. Die Nummer, mein Herr. 79 56 483. Und dass ich Herrn Hackl möchte, falls sich dort zufällig jemand anderer melden sollte. Cool.
Wollen Sie nicht noch ein paar Äpfel kaufen? Ich habe hier wunderbare, schöne. Nein, danke. Nein, nein, das ist Ihr Schade. Wiedersehen, kommen Sie mal wieder. Jirko! Co tady děláš? Co ty tady děláš? Je ti něco? To bolí. Co je? Tam mě hodil. Kdo? Fanta. Kde je? Já nevím. Někde tady kolem nebo utekl. Co je? Moje taška. Taška. No moje. No taška! Taška! Moje taška přece! Kam ji dal? Kouber! Taška! Jaká taška? Co ti udělám? Proč tě přepadá? No tady přece nikde nic není. Pojď, pojď pryč. Proč jsi tady? Já tam bydlím. Šla jsem s Kratkou. Měla jsem tašku. Ukradni jej. Něco v ní bylo? Ty dokumenty z Prahy. Já jsem je získala. Pro nás. Koho tím myslíš? Přijela jste sem přece za Holanem. Ty mě nevěříš. Ty mě nevěříš. Smer se. Musíme odtud. Thank you.
Počkej. Pojď tamhle. Odpočíneš si. To strašně bolí. Janko. Kde? Kde jsou ty dokumenty? Já vzal mi je. Pro koho je vzal? Možná pro centrálu v Hamburku. No určitě pro ně. Co je to za centrálu? Pro koho pracuje? Co je to za lidi? To nevím. Holand se ještě nevrátil, já tu na něho čekám. Fanta ho tam měl zavést. Ne, neboj se. Dozvíme se všechno, mě to Holand řekne. Já jsem to přece všechno pro to podnikla. To mi musíš věřit, já za to nemůžu. Věříš mi? Já chtěla jsem, aby mě s nimi Holand spojil. To jsem měla všecko promyšlený. Holanovi bych na poslední chvíli utekla a s těma papírama bych se vrátila domů. Dostali mě. A já už nemůžu. Vem mě zpátky, Jirko. Zklamala jsem tě, viď? Tak proto jsi zmizela z Berlína. Já už chci domů. Jirko. Pomůžeš mi? Já musím získat ty dokumenty. A jistotu, že nikdo nezradil. Pak pomůžu. Kam pak máme namířeno? Do Hamburku? Co? Co tady seš? Tady nic. U tebe doma mi všechno vysvětlíš. Jdem. Was wünschen Sie? Hledám pana Fantu. Přijel jsem z Hamburku. Z Hamburku? A od koho? Od pana Holana. Od Holana? Jo. Co pak není na Helbornu? Kde je váš manžel? No, někde bude, když má tady auták, ne? Pojďte se mnou zadem. Holdy, tak bych se ozval, ne? Vstávaj, hrkot! Thank you.
To jsi ty? Přinesl jsem ti tvou tašku. Málem si ji ztratila. Se vším, co je uvnitř, to by byl malér, nemyslíš? Pro nás, pro oba. Ty mě tady necháš takhle stát? Ani mě nepozveš dál, když jsem ti přinesl takový poklad. Kde jsi je vzal? Já? Touhle činností se nezabývám. Honzůka Bém zatelefonoval a já přijel pro tebe. Pakuj se! Kde jsou? Fanta a Bém. O Fantovi není nic známo. Nezajímá mě. A Honzulka, víš, že pro tuhle chvíli ani nevím. Vždyť ho znáš. Vždycky se stydí vylézat mezi lidi, když provede něco ošklivýho. Moc příjemné to tady na Hellbornu není, ale poslýchat nemusíš. Přijel jsem s pevněný člunem, jen pro nás dva. V poslední době jsem tě zanedbával. Omlouvám se. Víš přeci dobře, jak tě mám rád. Proto tě už nenechám samotnou. Už nikdy. Gute Fahrt! Ahoj.
Hanko! Hanko! Nikdo jiný, kromě Hamzova vědeckého týmu, Irena Lhotová a Holan, se těch dokumentů nedotknul. Otisky prstů na nich a chemický rozbor pečeti, která byla porušena Hradcem, to jasně prokázali. Kromě toho, film, který naexponoval Holan ve svém bytě, byl vyvolán až v naší laboratoři. Lze tedy považovat za prokazatelné, že ani Holanův, ani Hakův záměr nevyšel. Ty dokumenty v cizině nikdo neviděl. Takže tahle část akce White Lines se jim zatím jaksi nepovedla. Zavolej Akademii Věronzu a předej jim ty věci. A tobě, Jirko, děkuju. Jak dlouho jsi byl vlastně venku? 4 roky. Ale pocit mám, jako by to bylo 15 let. Taky jsem nečekal, že se vrátím za takových okolností. A sám. Našli je vůbec? Jejich televize, rozhlas, tisk pořád mlčí. Na ostrově Helborn se vůbec nic nestalo. No. Vůbec nic se nestalo. Co vy si o ní myslíte? Jaká vlastně? Podle vás byla. Taková, jakou si ji přeješ mít. Ve vzpomínkách. Podívejte se na její oči. Mohli klamat? Jaké je vlastně měla? Zářivé. Jako modrá světla.